Un tipeg tejto píše, nebo jako že? Tam sedí jako na ten sex, nic jiného si nečte. Je to trošku taková... To totiž sedí na každého, víš? Zabráme. Počkej, ale rozumě, ty obecné věci, co jsem si měl. Ty má to je moc. Já se s tím nestotožním. Takže mi čas pochlubil z videa. A ty, že jsi mezi náma, jasný? Jasný. Můžete to. Můžete. Tak ale. A máte dojem, to bude u mě zaměstnání tady v pivovaře, že je nějak ohroženo? Počkej, to je THPL? Nenalehají se někoho určitě? Jo. Nebo nevyčítají vám, že jste mě sem vzal? Nenáčet! Přestám to natáčet! Laky byl mystifikovaný. Laky si myslel, že mají muži o žebro víc. No jasně, ty jsi totiž... Ne, oni by měli mít o žebro míň, protože pokud byli Adamové a z nich se vytvořily ženy, žeber, tak by měl být spíš míň ženy. Tak to tím myslíš. Aby si ho potom mohli vykouřit, to. Tak si měl to udělal mesen, ty jo. Tady si nechal vyprovat, ty jo, žebra, aby si mohl kouřit. Nechal narůst dlouhého. Tak jako můžeš to zjistit, můžeš se ho zeptat, ty, na jakém koncertě. Dlouhého hada. Až v konkursu. Pane Slávku. No. Já už musím jít.